Takže tohoto datkotu, to znamená finančně krátký kel, jsem viděl v 61. roce, když zabil Mahauta, čili slonovada, protože mu policista nařídil, aby odklidil padlou palmu. V té době on byl v Říji, tomu říkají Uzin. Byl před soudem, soud vyhrál a ten policista šel do kriminálu. A teď ho tady vidím klidně pasoucího se, tady si přežvikuje, předtím si tady pojídal banánky. Je to můj starý druhý kamarád z Ceylonu. Trošku zestárl.